Dobrý den, zase bych chtěl pozdravit včeláře na našem dalším videu nebo setkání. Zdraví včeláře v Čechách, na Moravě, ale teď už můžu říct poprvé na Slovensku, protože ze Slovenska je spousta odběratelů tady toho našeho YouTube, tady těchto videí a spousta komentářů ze Slovenska, takže dneska poprvé zdravím i včeláře na Slovensku. Dneska je teda šílená zima, mám na sobě i mikinu. Vůbec včely nelítají celý den, je tady úplně ticho. Ale chtěl vám ukázat, jak dopadla ta naše série, kterou jsme tady vložili 17. dubna. Vajíčka nebo larvičky jsme přelarvovali na kašičku, kterou jsme si vytvořili přelarvením 15. dubna. Tam jsme získali kašičku a pak jsme na tuto kašičku jsme 17. dubna přelarvili. Tato série už je stará 12 dní od položení vajíčka. Já to počítám od položení jakoby vajíčka. Takže matka se nám líhne za 16 dní. To znamená, dneska máme sobotu, 12. den, 13. je neděle, pondělí 14, úterý 15. Takže v úterý bych tady tuto sérii zaklíckoval. A v 16. den se nám bude líhnout matky z toho. A ten 16. den už budeme rovnou dělat nebo oddělky, já je dávám do plemenáčů, nedělám oplodňáčky, ale rovnou třirámkové plemenáče. Takže úterý nebo ve středu teda, nevím, bychom to teda udělali další video. Jinak tady, jak příroda pokročila, třešně jsou v plném proudu, některé ty rany už začínají lístky opadávat z těch třešní a začínají kvést jabloně. Teprve začínají, ale opravdu tupený. Jinak, když jsem se díval, mám teda pro vás takovou novinku. Na bioulech.cz jsem zařadil online vážení jednoho úlu, co tady je. A to vážení je po hodinách, takže můžete se podívat. A je to vždycky zpětně, se ty data nahrávají 24 jakoby vážení za ten den, 24krát se váží za den a je to vždycky zpětně. Takže 19.00 hodin, třeba dneska, už budou data z dnešního dne. Ale zase zítra budou ty data až zase v 19.00, zase ze zítřejšího dne. Ty grafy jsou velice jednoduše obsluhovatelné, já jsem tam nechal udělat takový krátký video, na jak se to má obsluhovat. Tam si můžete zadat období, vody do kdy. Zkuste si tam zadat poslední týden, neboli 7 dní dozadu ode dneška, tak uvidíte, že včely na té váze, ale můžu říct všechny včely, co tady mám, že jsou stejně silný, tak je tam přírůstek 15 kg. Tak to je taková jedna novinka. Jinak v tom obdélníčku, jak je tam ten graf té váhy, tak tam v pravým horním rožku je ikonka tiskárny, tak když si ho rozkliknete, tak si můžete stáhnout přímo celý ten graf a je to v takovým větším měřítku, je to líp na tom vidět. Dá se tam i přepínat mezi váhou a teplotou. Tu teplotu si můžete vyhodit, že ji odkliknete a vidíte jenom váhu. Jinak, až pokujete řepka, tak tady na této váze mám, když je pěkný den, tak je tam přírůstek až 10 až 13 kg za den sladiny. Neříkám medu, ale sladiny. Tu včely do rána vod větrají a zůstane tam zhruba takových 7 kg medu. Takže to je taková novinka, co se týče vážení včelstev, to bude takový zajímavý, můžete se na to fakt každý den dívat, nebo jak budete chtít. Tam já i vidět ten,
jak to včelstvo třeba ráno vylítne v 6 hodin, padne váha dolů o 2 kg, protože včely vylítnou ven, pak nosí sladinu, pak je prolet mladušek, tam je taky takový zhub kilogramovej, že vylítnou včely ven. No a pak až do těch 20 hodin do večera je ten přírůstek, třeba po hodině může být půl kila až kilogram. Jinak bych vám chtěl ukázat, jak staví včely mezistěný. No, zkusím otevřít jedny včely, ale je fakt zima. Tak podíváme se, jestli už mají postavený ty trubčí pásky. Tak jak jsme na to v té naší nadmořské výšce 510 metrů vysoko, jak jsme na tom s přírodou, jak je daleko, tak toto je třešeň. Takže třešeň je teď akorát v plném proudu. Na to ještě neodkvétá. Takhle vypadá jabloň, teprve pár kvítků zatím nasazuje. No a mám tady novinku. Vzadu, zatím údolím, tak zhruba vzdušnou čarou 2 km, tak je tam pole řepky. Což ty moje včely to tak využijí, že myslím si, že toho medu bude velmi mnoho na jaře. Jo, tam už se tam začíná žlutit. Tak teďka se podíváme na tu naši sérii. Dnes je stará 12 dní od položení vajíčka. No, ta pse je tady uprostřed. Dneska jsou včely zalezli celý den, že pak fouká hrozně moc vítr a vůbec nejsou venku, ale tak ty nástavky už mají kmích těch 15 kilo a v každém už tom včelstvu bude navíc. Tak. Takže tady máme tu sérii uprostřed. Kolik tam těch matečníků máme, můžeme přesvědčit. Zhruba je tak 11 stupňů, jo, takže... Já to ukážu na kameru. Tak. Tady máme jeden, dva. A je ometu. Tak, můžeme se podívat, teď už to vidíme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. No tak jich máme 16, nemáme jich 26, ale i těch 16. No, na moje poměry jich málo, ale tak. 16 matečníků mě bude stačit do prvního kola. A když mi narazily ty včelky na tu kapičku vody, tak jí bylo 17, to je fakt. No. A mezi tím, já už jsem netočil druhý video, ale já už jsem si udělal před třema dnama, jsem udělal další sérii. Jakoby po týdnu, po této. A to z toho důvodu, že když budeme v úterý dělat ty plemenáče s těmato matkama, tak oni se nám zhruba za 10 dní by nám měli od toho úterka začít klást. A tam, kde ta matka nebude klást, neboli tam nebude, tak už budeme mít po ruce zase další matky, které se nám mezi tím vylíhnou a ty osířelý plemenáče můžeme rovnou zase pohostit těma novýma mladýma matkama. Takže ty plemenáče nemusíme spojovat a nemusíme je rušit. Proto to dělám teďka vždycky po týdnu,
udělám zase další sérii, abych měl na doplnění tam, kde ty plemenáče budou osířeli. A teď se můžeme podívat na ty naše referenční včely, ale jen takhle ten světem. Já vám jenom ukázal, jak je, už je teďka 10 stupňů, ta teplota klesá a tady mě je zima. No, tak to je pátý nástavek, obsednutý včelama. Ten nástavek je fakt hodně těžký. Tak to vypadá čtvrtý nástavek. Tak teď odhledneme čtvrtý nástavek. To máme takhle, tady už máme ten převěšený plot, co jsme převěšovali. Ten to už je lehčí. Teď odděláme třetí nástavek. Dostaneme se na mateřím mřížku. No a tady už máme těch 4 mezistěny, co jsme přidávali, a další 4 mezistěny plus 2 stavební rámečky. No, můžeme se už podívat. Nepamatuju, tady jsme to dávali, ale je to asi tak 14 dní dozadu. Tak tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 mezistěn postavených a zakladených. No, tady je plot. Tady už mají teda sice nanošeno. Tady nějaký odprostřed. A tady mám zrovna matičku zelenou. Takže vidíte, že je to ten rámek, ta mezistěna je celá zakladená, kompletně celá. Tady máme sousední mezistěnu, taky celá zakladená. Další mezistěna. Ta je úplně celá zakladená, komplet. Úplně všude larví už jsou vidět. Tady máme další mezistěnu. Taky zakladená, nahoře mají už med. Já to povracím. Fouká vítr, je zima jak prase. To jsem ještě nevytahoval. To je další mezistěna. Zakladená. Víte. Tak já tam vrátím tu matičku, nám tady nemrzne. No a tady máme další mezistěnu. Rovněž plná vajec. A už larev. Tak, takže jich tady máme 8. 8 mezistěn. Zakladených a postavených. Tak. A teď nadzvedeme. A tady máme ty, teďka tady dole, na tom první nástavku máme ty stavební rámečky. Jak se podíváme, v jakém stavu jsou ty stavební rámečky. Tak a tady máme těch 8 mezistěn. A tady dole jsme dali
jednu mezistěnu. Jednu tady máme a dali jsme semka na kraje ty stavební rámky pro trubčí plot. A můžete se podívat, jak vypadají. Samozřejmě bude, samozřejmě je to celý zakladený. Jo, je neoplozenýma vajíčkama. Takže to máme jeden trubčí plot, jeden trubčí rámek. A tady jsme dali zase na kraj. Tady jsme dali další trubčí rámek. To jsme dělali někdy před týdnem. A vidíte, že i tady včeli už ho budou mít za chvilku hotovej, postavený. A je zakladený taky vajíčkama. No a tady máme ještě mezistěnu jednu. Chce se na ní taky podívat. Ta je taky postavená a zakladená. Tady vedle ní loňský rámek. Tady taky odloučky, poloučky zakladené. To tam vrátíme. A celý úl poskládáme naspět. Já jenom chtěl ukázat, aby jste viděli, jak ty stavní rámky musí být, teda vůbec veškerý ty mezistěny postavený, zakladený a nesmí být zanešený medem. Proto tam dávám hned ten třetí medník, aby se ten med veškerý dostal nahoru. Tady nemá co dělat kudiští. Tak jenom všechno poskládáme naspět a je to vyřízený. Kudiště. Mateřin mřížka. Jeden medník. Druhý medník. A třetí medník. Ten je úplně nejplnější. Ten, je vždycky, ten se vždycky první jako jmenuje. To vůbec si nebudu představit, jak bych zvedal 39x24. Je to nízký nástavek a ještě k tomu a je nezateplený, tak mám s tím co dělat. Takže kdybych měl zvedat zateplený nástavek a ještě k tomu vysokou rámkovou míru, tak bych potřeboval k tomu nějakého pomocníka, aby se to dělali ve dvou. Tak. Vidíte, jestli bude hezky, tak za týden, za 14 dní by se mohly tyto horní nástavky začít medovat. Dáme na váhu a uvidíte, že bude mít takový 25 kg. I tak ten nízký nástavek bude je hodně těžký. No jinak takhle vypadají úly 25. dubna. Dvě plodiště plus tři medníky. Tak to vypadá. Tady mám inseminovou matku a tři oddělky. Ty potom používám na ty plemenáče. To jsou hlavní včelstva pro výnos medu. Je jich tady 8. No, kdyby dneska nebyla taková úplně šílená zima, tak dneska bychom přidávali další 4 mezistěny. Takže už bychom jich tam měli, dneska bychom jich tam měli 12. Ale možná to budu dělat v pondělí, zítra nemůžu, takže určitě pondělí, úterý, jak budeme dělat v úterý, nebo kdy to budu dělat ty plemenáče, tak budu přidávat i další mezistěny.